Je pátek, ráno, 9 asi, nebo tak něco. Strašná zima. A já mířím do práce, abych toho stihl strašně moc, protože dneska přiletí kačka. Takže musím na letiště, musím do práce. A držte mi palce, já to všechno stihnu. Takže dorazil jsem na letiště, je 12.20, stihl jsem to, i když teda ne úplně tak, jak jsem si představoval, a budu se muset vrátit do práce, to se mi vůbec nechce, ale to nevadí, všechno je přichystaný, zima, kabát, čaj v batohu a teď už jenom počkat asi těch 25 minut toho šíleného zpoždění, který to letadlo má. Dost super. Dorazili jsme domů, tak Káťa pro mě dárek, určitě. Jo, jestli to nerozbila teda, co jsi toho, co jsi tím přískal. Chci svůj dárek. Je tu zima. Kde? Čekaj. Já to slyším, to bude chlast nějakej. No, to jsem ti nabral. Tohle jsem ti nabrala spoustu malých hlavní. Super. Ne. No, vypadá v celku. To je nějaká miska. No. Když to dáme rozbalit. Čekaj, jak to musím... Já to musím rozbalit. Já jsem ti to ale nebalila, já jsem ti to ale do nějaký igelitky. To je hrnek. Tady igelitku. Jsi ten čajový děčka. Z Batmana! Děkuju. Dík. Pozor, jak můžu perfektně balit. Ukaž to. Skoro. To ani není možný. Skoro. No a teďka tam někde úplně tyhle štíčávky. Takže. Co to je? To jsou věci, takový vidu. To kdy? Gulab amun. Chili powder. Jste za celý ten nějaký jaký potravin, ne? Stej se potravdu. Blízko východní. To, ale nejlepší je, počkej. Nejdivnější věc. Co to je? No to je arašidový máslo, že tak jsem. Jo a jo, arašidový máslo s nějakýma divnýma tvarama. Super. Mango pití. Mhm. A? To je to nejtěžší na tom všem. A to je všechno asi, co si jde. Plechovky ještě. A jo, ale tak ty jsou někde... Jo, vlastně já tam ještě ty jo. Já jsem je totiž zabalila... do pančokáčů. Ano, klasika. Tak. Ale ty nejsou pro tebe, ty jsou jenom tak jako, že jsem to musela přivést. Oho. No, co jsi myslel jako... Dostanu nějakou spriteku? Ne, nedostaneš. A ještě jsem tady měla něco... Jo, to mám to zase... A tam jsem sešel nějaký sklo, takže... No, to... Teď... Proto to je zabalený jako miminko. Tak, to jsou ty divnosti. A jo. Teď je teda nová, to jsem přivezla pro baty. Cože? No. Co to je za odhalení? Jak pro baty? No, protože má ráda divný věci. Taky to určitě bude chutnat. Tak taky to předáme. Mhm. Super. To je hezký barevný, ne? Tak se sobě ladí. Jsou kámošky. Super. No? No a zbytek jsou hrabě. Proto mám 28 kilo s sebou, že jo? Jenom? Ne. Se divím. Dobrý, tak jo, mazej do práce a jdu spát. Ok. Takže nakonec mě nás plánu. Vůbec není světlo zakrát zase. Vůbec jsem nespala. Naopak jsem se prohlídla všechno, co jsem přišla během toho týdne. Byla jsem na netu prostě a jednoduše. A teďka jdu kvůli tomu pozdě na sraz s kamarádkou, se kterou si chci ještě pokecat, než půjdem do kina. Na velkou šestku. Pátka od Disneyho, kdyby nikdo netušil. A máte tady, tak jak máte, máme tady hroznou zimu, v Čechách je strašná zima. A mám nějaký odrovnaný nohy, úplně se mi táhne koleno. A vzhledem tomu, že to nestihám, tak to asi vezmu přes tohle bahno. Nic. Rychle. Jinak teda, včera jsme byli v kině. Mm-hmm. Na velké žesce. Mm-hmm. S celou rodinou. I tamhle s PewDiePiem. A bylo to super. Bylo to fajn, akorát... Nerada chodím do kina, protože tam vždycky brečím. Čtyřikrát jsem brečela. Kačka čtyřikrát brečela a já jsem poslouchal nějaký pětiletý dítě, který na tom filmu bylo prostě tak po 20. A vždycky jsem všechno taky věděl dopředu, co stane. Vždycky, já to je laser. Objevil jsem laser. Teďka mu to spadne z břicha. Spadlo mu to z břicha. Ale bylo to vtipný, to se musí nechat. Jo, bylo to roztomladěcky vtipný. Bylo to fajn. Vždycky přišla ségra, poslední.
Chyť 26, měla narozeniny. No a teďka jdeme hrát nějakou super zajímavou hru. Kterou za nich neumí, takže mám šanci ho porazit. Jo, a jmenuje se Takenoko a vypadá to nějak takhle zatím, jestli mi nějak vidět. Je to tam vidět trochu. Je tam vidět trochu. A uvidíme v progresu, jestli budu vítězit, tak to natočím. A jestli nebudu vítězit, tak to video neuvidíte. Mám všeho málo, ten dědek mrazí, všech. Pokoušíme se mě přinehnat. Tak. To je teďka finální tah ve hře Takenoko a vidíme, kdo vyhraje, protože to je takhle ještě napínací. Vznikla miňaka. Takže já si budu zahrát miňaka, Puko. Náhodou není tady nějaká... Tak jo, další úkol je, že potřebuji vypěstovat... Nekoukej mi tam, ještě dělám poslední tah. To musí být strašně důležitý. Každopádně teďka vytahuju tuhle kartu. Na zeleném jsou 4 a je tam panda. Vytahuji tuhle kartu. Na hrabích jsou 4. Vytahuji tuhle kartu. Na hrabích jsou 4. Vytahuji tuhle kartu. Jsou tu 4 zavlažený. Vytahuji tuhle kartu. Moment, 4 zavlažený nevidím. 1, 2, 3, 4. A jes, teď jsem schodila bomb. Takže to se nepočítá. Tato karta teďka nefunkční. Na to, že je zavlažená. Já nepotřebuji, aby byla tam bambusy. Já potřebuji, aby tam byla plocha. Is it moist? Moist enough? A teďka... Víš, jestli to řekla, že to bylo No, tady s tím už nemůžu něco dělat. To znamená... Sečti body. Počítejte body. Ty počítej. Dámy a pánové. 7, 14... Jo. A 4 je 18. 23, 27, 31, 33. Kačka vyhrála. Kolik máš? Jo! Jo, jo! Počkej, já si to ještě přepočítám. Já si taky počítám. Já mám 5, 10, 15, 21, 25, 31. Mám 31. Já jsem měla moc žinu s tonikem. Prosím vás, měla 2 skleničky. Okay.